Možná na závěr, kdyby si jenom řekl nějakou vyhlídku do té budoucnosti, že už jsme se posunuli, řekl si vlastně od toho začátku, kdy to bylo těžké, do nějaké fáze, kdyby řekl, že jsme poměrně stabilní a běží nám to, ta koule se nám nabaluje, tak kde vidíš teď tu budoucnost, kam to má směřovat? No, to je samozřejmě zajímavá otázka. My o tom spolu často diskutujeme a vlastně vždycky vedeme tu diskuzi toho, jestli se máme snažit mít finančně vděčný systém a nebo opravdu jako systém s nějakou hlubokou přidanou hodnotou, vysokou přidanou hodnotou, který bude třeba vysokomaržový, buď vysokoobrátkový, anebo vysokomaržový. A jsem rád, že vlastně se nám ty vize jako potkávají na příštím týmem, že směřujeme k té cestě té vysoké přidané hodnoty a řekněme tím pádem vysokomaržový, protože tam prostě můžeme skutečně přinášet jako unikátní věci a unikátní know-how vlastně do té naší práce. Takže ten klasický vysokomaržový systém je z toho mýho pohledu jako opravdu jako rodinná kancelář, takový ten zahraničí se používá family office. Ten vysokoobrátkový je zase takový ten systém, kdy je tam velké množství akontů a ty jedou jednoho klienta za druhým, prostě je toho hodně. Tak já věřím, že v tomto směru té vysokoobrátkovosti se snažíme být zdrojem inspirace pro ten trh a věřím, že za náma jde spousta velmi dobrých, kvalitních kolegů, poradců, často i našich externích partnerů, se kterými spolupracujeme, dodáváme jim vlastně naše know-how, aby dodávali tu službu vlastně v podobném režimu jako my pro ty klienty. A věřím, že těchto poradců tady bude víc a víc a dokážou vlastně ty klasické potřeby, ty standardní potřeby vlastně klientů naplnit. A my bychom rádi byli zase dál těma, kdo prošlapávají tu cestičku vlastně k novým jako výzvám. Čímž teda nechci říct, že samozřejmě se to netýká našich klientů, o ty se staráme bez jakýkoliv pochybnosti a nijak nelimitujeme míru servisu, kterou účinně máme, i když třeba jsme od té doby zvedli nějaké naše minima a oni jsou třeba pod ním a to nám vůbec nevadí. Ale samozřejmě nás to trošku limituje v tom přijímání nových klientů. Teď jsme nedávno zvyšovali ten limit na 3 miliony. Asi nějakou další metou bude 5 milionů té investice. Tak, aby jsme se opravdu mohli soustředit na tu práci pro tu klientskou kategorii, která disponuje nějakýma desítkama milionů nebo stovkama milionů korun v majetku, kdy my pro ně můžeme přinášet přenohnutu v dědickém plánování, v mezigeneračním transferu vlastně toho majetku, řešíme důchodové audity pro ně a dneska pracujeme třeba s rodinnýma ústavama, pomáháme jim s prodejema jejich firem, před těma prodejema jim pomáháme s tím orientováním se na tom kruhovém objezdu, protože tu firmu můžu nejenom prodat, ale můžu ji předat, můžu ji manažersky nechat řídit a tak dál. Tak aby vlastně byli schopni si vyhodnotit tu správnou cestu, já musím říct, že mě baví být tím partnerem, tím sparring partnerem v té komunikaci pro toho našeho klienta, protože často zjišťujeme, že jsou ty lidi sami, že v tom tématu těch financí se nemají úplně o tom, s kým povídat. A to téma není jenom, kam mám zainvestovat peníze, ale i právě to téma, jak mám ty peníze utrácet, jak s tím mám žít, jak se o tom mám bavit se svýma blízkýma, jak do správy toho majetku zapojovat svoje děti a jak je skutečně vlastně učit s tím pracovat, jak si s tím nenechat zničit ten život, protože bohužel i tyhle příběhy vídáme. A jak tím nezničit život těm svým dětem potom taky jednoho dne. No, a vlastně tím cílem by mělo být opravdu vytvářet ten prostor té rodinné kanceláře, která toho family officeu, která z nich sejme to, když to budu nazývat jejich slovy, to břímě té správy toho majetku, ať už investičního, neinvestičního, daní, právních otázek a tak dále s tím spojených. A poskytne jim ten servis do takové míry, aby skutečně si mohli ten majetek užít.